Celé ledu, jo? No. Aha. Stane, no. A dal jsem gól ještě. Tak pohoda. Dobrý den. Vítáme vás na dalším zápase 8. kola první A Enduro, první A třídy. Mezi týmy TSO Prostěžery a MFK Trutnov B. Hlavním rozhodčím dnešního zápasu bude pan Vlastislav Kýzler. Asistent rozhodčího číslo 1 Plachinský Kamil, asistent rozhodčího číslo 2 Frejš Milan. Tímto je také vítáme samozřejmě. Představíme si oba soupeře. MFK Trutnov B nastupuje v této sestavě. Sestavě 1 Kofírek Matěj, 2 Grujer Tomáš, 3 Hrnčíř Jan, 5 Makovský Petr, 8 Jirousek Matěj, 9 Herod Jan, 10 Kamic Michal, 11 Doubic Patrik, 12 Křížek Pavel, 13 Landa Štěpán, 14 Kučera Pavel. Na střídačce připravení se 7 Kalhous Matěj a se 16 Hrnčíř Dominik. Domácí TSO Prostěžej nastupují se stavě 1 Švelík Filip, 17 Formánek Josef, 9 Vácha Jakub, 12 Tušic Tomáš, 6 Samšeňák Jan, 16 Gabriel Jiří, 7 Paulu Tomáš, 11 Hušek Filip, 15 Vácha Karel, 5 Tuček Jáchym a 3 Halberštát Petr. Na střídací připravení 10 Výlek Martin, 8 Štěpánek Roman, 14 Faltus Radim a 13 Havlíček David. Hele, já hlídám tuhle řadu, jo? Takže budete ticho. Začne mi střídat, jo? Kde jsem si zapomněl, jsem tady dlouho nebyl? Kde je odemčinou, ty vole? Vedle, ale jo. Tak já jsem mu říkal, že tady dlouho nebyl. To mám mít ty? Označený, já si to myslím, že by to bylo tak mohlo by to být zajímavý, teda bez dresu nastoupit. No to jo, tak by se tam začal smíchat. No, tak chtěš, protože mám punčit se. To je ono. To máš na příští týden, jo? A dejme! Klidu! Děti! Výborně! Jdeme na stěžení a do toho! Naběhneme tak. Ono. Okay. Lepší.
Máme. Ono. Jdeme. Jo, tak nebudeme hrát za Andělora. A stěžery do toho! Jdem. Máme. Budeme hrát dopředu. Máme! Máme ho, máme ho! Thank you.
Jsme moc zapíkaný! A střežary jedeme! Běž! Nevadí, nevadí! A hrajem! Bude polaně. Máme, to je dobře. Dobře, dobře. No a hrajem, nebudem za to. Zapíkaný, ano. Nebudeme hrát za Děvra prostě. Jedině pro Plzeň, prosím. Jede na něj! No, jo. Jdeme po nich! Hoši, hrajem dopředu. A hrajeme s těžerí. Jdeme! Máme! Dobře. Bacha! Samša, Samša! Samša! Jo, má to. Ale ani to je ono! Dopoledne, jo. Až jeden! Oni! Jo! No, ale to hrozně. Tam to je 0-0, až najednou bude 1. Jo, dík. Jo,
Tak a sežer jeden! Dopředu všechno! A koukáme! A na to! Budem dopředu hrát! Ale líp! Takhle, po něm! To je ono. Jo. Jdeme. Po něm!
To je ono! To je ono! Gali! Děkuji Kamilo, to je výborně! Bylo pěkný. A ta levá strana je moc zapíkaná. Až budu dát tenis, budeš mi taky takhle tam vět. Jo, pár. Tak to vypadá líp. Nemáš peníze, to je dobře. A nemáš peníze. Nemáš peníze. To je ono, to je ono, papi. Nebudeme úplně hrát za Ndoura. Pojďte, oni nemusí. Jeden, po něm. Ale máme! Obsadit. Jdeme na ně! Vytáhněte to jeden po něm. Dobře. A jdeme dopředu. Furt to roztahuj, to je dobře, to je dobře. A stěžery do toho! Bacha! A hned napadáme! Čeká tam ten mrňovou skůrník.
Po něm, Pato! Máme to, hoši, máme po ní. Zase jsou zapytaní a jsou tam volní jejich lidi. Pojďte to vytáhnout trochu. Jeden, hoši! A jdeme. Ne, to jsem nechtěla. Vklidu. A zůstaneme tady. Za chvíli uváčky jdeš. Šup, ty, jedno, oceň. Kde máš tátu? Tady. Ztracený. Takhle je. Jo, tady. Kde máš tady dům? Já se říká jezdní týzy. Já nebo jeden na jedno, čeho se bojíte? Jinak to nebude, sám tady nebude. Hoši, s tímhle zanděhurem. To je. Tak prosím, to stačí. Komu tohle bylo? Rozesel bylo, budeš tady. Svíky. A hrajeme s těžary! Jdete točit ještě! Zase tam si koleduje. A pojďme, kluci hrají. Hraju špatně. Já chodím z těžera. A nejdou se do druhé. To se musím zeptat. Kdo tady hraje? Trutnov. Trutnov? Bčko. Bčko, Ačko? Bčko. Tak Trutnov. A víš, kde bydlí děda? Jirka? Tak nebude fandit Trutnovu. Na náběh! To by tě nehodili. Dobře! Hoď mu to doprava. A jdeme. Zbytečný úplně, zbytečný. Co pro mě jášo? A vytáhněte to. A hrajeme. Stěžery do toho! Stěžery do toho! Stěžery do toho! Stěžery do toho! To bylo tak laciný.
Ticho. Teď se to moc nehodí. Musím bych něco koupit, ne? Když si tam něco koupit. Na střežery nevadí a hrajeme! Hosté ujímají vedení. Branku střílí hráč číslo 14. Pavel Kučera. Musíme hrát poctivě! Kluci nemůžou mít tolik místa! Pohyb! Vy! Sprděli už to! Kopala branku střílí hráč číslo 10 Michal Kamic. A kdo má jedna? A jaký? Kdo má jedna? Pojď, pojď do něj, pojď. Kdo dal gol? Kdo dal gol? Nevadí, dobře. A hrajeme se, že nemusíme hrát. Ne, poleně, poleně, prýstím. Mážu ve stře... To je ono! Hral soupeř, bohužel soupeř. Pomáš! Hraju líp prostě. Trutnov, ano. Vážo, ty máš úplně žlutý jazyk. Tady kvůli fotbalu nebo kvůli lízáku? Kvůli lízák, ne kvůli fotbalu. Já kvůli lízák. Já se hodně umeju jazyk. Zkusíme! Máme, záda. Kluci, po zemi to hrajte! Bacha! Rychlej! Jdeme! Pravá! Jo, pravá! Ne! Pozdě, vole! Ještě blbě! Jdeme tam! No, tam nikdo nejde, ty vole. Nikdo. A tam bude divadlo. Pod svojím to. A už budeme napadat. Jo? Já. A už je nepotřebuji. Když je, když jsme dali tu vodnu. Až na nové hrády, tak pán. Roman, ty ho bys si pojď. Pravá! Dej mu to! A nebo tam ještě a jdeme, hrajem dopředu! Tam se byli táta s tím, nebo děda. Tam pojď Klajna, pojď. Hrajeme dopředu! Toč!
že jak jsou zapíchaný hned vzadu. Pojď, jsi daleko! Odeně, pojď! No, podívej, hodně to. Plážo, on si to zpracuje, nikdo ho neobtěžuje. To se potom hraje. Nezda, pojď sem, Maci, pojď tam pro tebe něco, koukej. Tak pojď, začnou, až koukáme na fotbal a fandíme, jo? Já jsem myslel, že... Ale já můžu kojovat. To je úplně jedno, jestli ty máš tohle nebo kája, tohle, víte. A kluci, hrajeme! Nestojíme! Budeme napadat! Vykouši, ať ti nezaskočí, jo? Ani nepohlídají, aby nebylo volné. Ale hovoří výsledek za to. Když budou hrát fotbal, tak vyhraje. Když se budou bát, tak nevyhraje. Ale nepotřebujete čůrat nebo něco? Ne, dobrý. Tak pak jdeme, jo? Stěžery, do toho! Ne. Kluci neběhaj. Strejda běhá? No, už moc ne. Strejdoj bolej no. No, když je městě do 50, to už jim bolej no. Zadu. Tak.
obsadit. Kluci, zapněte, máte na ně. Dobře, to je ono. Pravá, pravá. Hraj jim to dopředu do nohy. Vysoký balony jsou na hovno. Bácho! Jeden! Máš ho u sebe, hoď mu to. A Stěžery hrajem. Ale pokud ti pupík, ty. Nastydneš. Ale má zapnutou mikinu, pojď sem. Jde na to. Jdeme, je to hit! Nevadí, dobrý! Nedaří se. Kluci, hejbejte se! Nabídka! Makejte! Tak, to máš pravdu. Takže to je... Jsou jak svázaný a furt zanděurá. Jako kdyby hráli proti nějakým myšlenými zločení. Oni jsou lepší tím pádem, že my... Ale oni nejsou lepší. Prostě kluci se nehejbou, prostě. Tam není žádný pohyb dopředu. Oni nemají komu nahrát. No, hodně se to mrší, ty, když už teda máme přihrávky. Co na hřiště, dobrý? Jo? Vyhrála jsi trošku? Vyhrála jsi trošku? Jo? Pojď, pojď, Pepo! A koukáme a hrajem dopředu! To je ono! Hrajem dopředu! Ty vole, ty tam choděj, ty vole, šafáři, vole. Jaký? Ty náš. Počkej. Ahoj, povídej. Ne, Miláčku, ne, nemám, Miláčku nemám, opravdu nemám. Klídek! Klidu, v klidu! Já to fakt nevím, jo? Já se ještě podívám do kapes, počkej, vydrž, abych nebyl za blázna, ale fakt nemám. Počkej, ještě dvojí kapsy, já tady mám telefon, no. Miláčku nemám, nemůžu pomoct. Máme. A půjde ti. Půjde. No, pojď, pojď, pojď. Jdeš mu tam. No. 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 Konečně. To je ono. To je ono, Stěžery. 31. minutě domácí vyrovnávají. Krásná akce. Hráči jsou 15, Karel Vácha. To je ono! Krásná přihrávka. Oba dva jsou pohybní. Perfektně. To je ono, Stěžery! Stěžery! Dělejte! Dělejte, Miko! A
Makáme se, ženy, jdeme do toho! Vyhrajeme! Jde na mě nekoukej. No, ale to mám. Mám zapiska jenom, protože... No, ty to všechno vyprvíš. Já to vím. No, máma nemá klíčovou ruku. Ale pak nevíš, že by mohla být. Malonko, co? Hele. Jo! Penalta! Penalta! No dalí ne. Ty pár vůbec neměl, ty vole! On tam byl dřív, ne? Penalta! Byl tam dřív, ne? Ty vole, pár vůbec neměl! Jo, sejmul! To spostání neviděl! Postavení možný! Po spůlky to neuvidíš! Prochudnej! Nevadí, chlapi, já hrajem! Moc nevadí, jdeme dál! Nebudeme zapikeni, hrajem! Postrat, posel, páru! Kluci, pár minut, semkněte, dupněte! Jedem! Dej to! Počkej. To nemohu ani vidět. Snad budou do toho víc v druhém půli, protože v první půli to bylo hrozný. Kluci, ale hrajou, žrajte! Tak mu to pustíme, jo? Aby věděl! Počkej! Jde do toho! Máme! Jednu tak tamhle má chlapa. No, ten vidíte. Jeden. Ale to ale blbou. Pojď, nech si ho. Záda! Dobře! Do auta to je dobře. A v klidu! Kluci, už klid, dohrajte půlku, klid! Dobře, stěžený! Právě skončil první poločas, 8. kola a 0, první a 3. Domácí si byl stěžený MFK Trutnov B, 1-1. Tady támhle, ne? Támhle bych měl mávat možná, ne? Penalty. Tamhle to nebylo, jo? Jdu tam urval. On tam byl dřív, máš rád. Jak ten bráka? Od čeho pak? Ale tak vy to vidíte taky, ale ne, přece z lajmy.